Takže minule jsme si pořešili takové ty vnitřní záležitosti a teď si vyřešíme tu kosmetiku. Tady. Jako jsou chybějící knoflíky. Znepokojivě vypadající dvířka. A podobně. Půjde ho vytáhnout. Co to tam je za pičínce? Co to tam je nacvaklý? Ale vyndat. Takže někdo si tam nalepil plexisklo a pak ho zatřel černou barvou. To je geniální. No fakt. Horší bude tady ten stříbrný rámeček. To budu muset přelakovat něčím obyčejnou stříbrnou barvou a už to nebude všechno stejný. Bohužel. Proč se dveře patrol v tomto vojsku existoval? Ani volání Hilfe nikdo nemohl vyslyšet. Obě slova však myslel ve svém pravém. Nejhorší je vždycky to odlepit. Kurňa, tentokrát jsem použil starou oboustránku, která moc nelepí, ale i tak to nejde odlepit. Minule jsem použil novou a ta lepila, takže jsem to při odlepování polámal, to plexisklo. A už to bude, to bude. To bude, mladá paní. Tak, plexisklo máme. Teď ještě černý rámeček, aby se to zakrylo.
Tak, to by bylo. Přilepím to tam. A bude to. Turingovo stereo. Takže dvířka jsme vyřešili, teď vyřešíme kryt na baterky. Sedmdesát devět. Mám krátkou pusovku. A jdem frézovat. Co provedu, jestli mi na Dorotku šáhne, zbiju ho, jako psa ho zabiju. Koho máš to umí? Prašti ho, přerez ho, rozvez ho na kuklite. Taky, že rozvesu a máte s ty přijít, kamaráde, pobejt. Budem si povídat o koních, aspoň se drobet povýrazím. A nebuď se, ale to přece nejde. Jenom jako, já ti to chci předvést. Tak ty on zvedl železo a jako na mě. Dejte pokoj, porad, bojná, bojná. O ničem jiným neumíte. Slyšíš, Solferne? Podrývá základní trekla. Tak. Žádnej blbec. Nihilista. Všetce co? Mravně zpustlí? Cynický typ naprosto nepolepšitelný za své zločiny ve zvýšené míře. Odpovědný. Vítám. Pánovi jsou rozhorčeni. Najednou, že? Vy jste tím vyni. Spáhněli jste. Konkrétně, pane doktore, já si to zapíšu. No prosím, prosím. Víte, jak to dneska ve světě vypadá? Lidé ztrácejí respekt před duchovnem. Idealismus upadá. Materialismus se vzmáhá. Dynamické brutální moderní teklo. Rozvrátit troufalý lidský rozum. Uvolnit v člověku pudy, pěsi a chtíče. Já vím, jak na to veličenstvo. Svěřte mi peklo do rukou a uvidíte, co z něho udělám. Máš pravdu, svinčík, tu je. Já to celou dobu točím rozmazaný. To jsou ty kamery s tím ručním ostřením. Člověk to zapomene vrátit zpátky na automat. No, jeden zámeček je hotovej. Druhý zámeček je hotový. Než tvrdne lepidlo, tak si tady vyřešíme anténu. Tady jsem našel takovou pěknou. Je jinačí, ale je pěkná. Tady ten čudlí už jsem upravil, aby to vypadalo jako originál. No. Tady někdo udělal díry, tak to využiju a přidělám to skrz to. Tady to přišroubuju hezky a bude. Anténa jak nová.
Původní antena byla po semáš, takže menší signál a menší ligrace. Tak to máme kryt. Tak to ještě nalakuju touhle barvou. A to už vidět nemusíte. Takže ještě potřeba nalakovat tady ty malý tydníky. Protože jak s tím temný síly smíkali po podlaze, tak to poněkud odřeli. Takže tady bylo uchycený to trafo. A musí se to nějak uchytit ta matička, aby to... Jenomže jak? No ale ty díry jsou... Udělám tam takový L-ka a přišroubuju to ze spodku a bude to vyřešený raz, dva. Bude držet to nebo co? Jenom na dvou šroubcích, ale ono je malý, lehký, tak to někoho nepohorší. Plod Lucifera. Zkusíme tempo, co to udělá. Když to nepomůže, tak zkusíme silichrom. Ten už by měl pomoct při odstraňování těch drápanců. To já to tak dělám vždycky. Jo, to půjde tempem. No, jestli si na to nevezmu přece jenom ten silichrom. Sice to není chrom, ale taky to může být hezký. To zmizí hned aspoň se silným chromem. To je lepší než s tím leštit chrom. To zmizí okamžitě ty škrábance. A přitom to není nějak poškrábaný jako nějakým šmirglem nebo něco. Musí se to přeleštit sice, ale poškrábaný to není od nějakého písku jakoby. To je dobrý. Já už to skládám. Knoflíky budu vyrábět, až to bude poskládání. To bylo nějak tady. Tady to zleže. Takhle, nějak. Zezadu je to přišroubovaný. Žárovku jsem tam dal, tady tuhle. 12 V, 140 Ampér, teda 140 mA. Ježišmarja. Já to složím a bude tam upadlých 150 drátů. Nezapomenout na ukazatel stupnice, ten se vždycky hodí. Tak.
Tak hezky. Je to tedy utrhlý, nebo není ta cesta? Toto je takový přístroj. Já to opucuju, že už budu končit. Teď si to prolínu lupou a přijde mi to takový celý potrání, jakoby ty spoje na tom. Takový potrání. Ono taky ty izostaty tam nějak nedržujou, jenom na té desce. Jenom těma vývodama. Párkrát to přepneš a utrhne se to. A propojený to je. Ale několik takových utrhlých cest jsem tam už řešil, třeba tady. Tady taky utrhlý. Teď už budou chodit všechny roztahy, já tomu věřím. Co tam je? Dlouhý vlny. Mladí to. Szczęście pozostają wolne niedziele i brak tabunów paparazzich, jakie szaleją w Europie. Tak jsme to opravili konečně. Varšava vysílá. Budapešť už nevysílá. Ale taky to ladí, ty střední vlny. Ještě není posetmění. Jdeme vyrábět knoflíky. Ale začneme tímhle. Nasadím tam zase starý kondenzátor. To tam akorát pasuje. Tak. Dobrý. A je to. A pokračujeme třeba tím knoflíkem na balanc. Tam má být takovýhle knoflík, jenom takový kvádříček. Takže uvidíme, co vymyslím. No, nemám žádný rozměry k tomu, nic nevím. Bude to zase volná tvorba. No. Tu se tady musí vypájet. Snad to půjde nějak.
Nevím, jestli se to prohřeje, asi ne. Potřebuji prohrát díru. Chtělo by to nějaký plamenomet. Já si to vezmu do dílny. Tam to udělám s plamenometem. No. Možná to aj drží. Dal jsem tam smršťovačku, aby to tam drželo. Tak uvidíme. Teď to tam ale nedám. Jo. No. Jde s tím hýbat, ale. Ale jo. Tady je prostředek poťáku. No. Je to udělaný šédrem. Z vrchu je to úplně mimo. Ale na potenciometru je to v prostředku. A není to tlačítkem. Mají blbě posunutou desku. Tak, poslední věc, kterou je třeba vytvořit, je kopie tady toho knoflíku. Ani se nebudu pokoušet to nějak odlívat nebo něco, to je dutý, tak s tím mým vybavením by to byla samá bublina. Mám jenom pastelínu a epoxid. Tu chci vytačit na soustrovo. Mám tam dělat to rýhování. To neudělám, když je do zatáčky. Ale můžu to zkusit nějak to zkusit prostě. Je to tak vystrčený, protože mám malou díru. No, než dodělám ten knoflík, tak si prověříme rádio, jak to ladí, protože už je po setmění. Rádiové vlny jsou světloplachý, zřejmě. Ano, víš. Ano, víš.
dodacími lhůtami. VKVD hezky, s tím není problém žádný. Teď krátké vlny. Hezky to jde volně, s tím točit jedním prstem krásně. Se mi líbí. Zasneme. Mierda. Mierda stanic střední vlny. И подавят любые протесты и любые мятежные настроения. Вот то, что происходит. Гауди. С неправильными чертами лица и трагическими восточными глазами. На нем были вывески. Dlouhý vlny. Oraz káva. Jak dodal Przemysław Rzeczkiewicz, po wykryciu nieprawidłowości zostanie wdrożone postępowanie administracyjne, którego konsekwencją będą kary... Warszawa wysyła, a to tak wszystko. Jeszcze jsem tam chytil jednu stanicu včera, nebo kdy, ale... Asi je pořád moc světlo venku. Tak. No. Ještě nalakovat a je to hotový. Vyhazujte ty přístroje a i s knoflíkama. Kdo se s tím má vyrábět? A se šňůrama. Ale povedl se. To jsem překonal vlastní očekávání.
tentokrát. No, ale to tam asi držet nebude. To se odlepí s barvou do prdele. No, super. Kvalitní barva za 125 korun. Na hliníku vůbec nedrží. Ještě, že jsem si to vytiskl dvakrát. No nic, já to vypnu a už bude konec. Už bude videotest. Grand finale bude. Shoot.